stop. Všichni, nastup do auto. Provedu. Připraven. Připraven. Čekám. Pomozte mi někdo. Všichni, vystoupit. Všichni, zastavit palbu. Připraven. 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 Všichni, palte pokud můžete. Nepřátelský muži na jedné hodině 100 metrů. Na jedné hodině nepřátelský muž střední vzdálenost. Dvě. Je mrtvej. Potřebuju nabít. Na 12 hodinách nepřátelský muž 100 metrů. Potřebuju nabít.
Potřebuji nabít. Kryju vás, útok. Nepřátelský stojí na 12 hodinách 100 metrů. Kryjte mě, nabíjím. Kryjte mě, nabíjím. Na 12 hodinách nepřátelský už 100 metrů. Potřebuji nabít. Medik. Sejmul jsem ho. Nepřátelský stojí před 90 metrů. Oka, jdeme na to. Medik! Přišli jsme o... 3. To dostal. 4. Je mrtvej. Lovec 2-1, hnízdo čistý. Po tygrovi ani vidu, ani slechu. Zkoušíme to dál. Lovec 1, rozumím. Zůstaňte ve střehu.